je expert na ochranu před účinky atmosférického přepětí, před atmosférické elektřiny. No a protože JESPEC Čečetek je technická konference, technický seminář a tohle jsou otázky, které musíme řešit dnes a denně a máme velkou odpovědnost, pokud instalujeme antény, které svádíme nějakým metalickým kabelem dolů a je to materie, kterou musíme znát, tak prosím, vy jste nám ji objasnil. Tak, dobrý den, tak já vás vítám. Spíš by se měli říct tedy jenom úvod do ochrany antén, protože jak jsem si to zkoušel, vzhledem k vymezenému času, to teda musíme hodně vzít hopem, dokázal bych o tom přednášet celý den. Takže bych prosil druhý slide a hned začneme tím, jak vzniká blesk. Jest dvojku, jo. V mraku je obsaženo mnoho různých částeček, je tam vlastně teda primárně voda, ale je v podobě zmrzlých krystalků, je v podobě vlastně sněhových oček, je v podobě vodní páry a tyhle ty všechny částice mají různé vlastnosti a protože mrak se samozřejmě neustále přelévá a točí, tak tam dochází ke tření těch částeček a je to vlastně to samé, jako když třeba třu papír o papír, takže se klasicky přenesou ty náboje z jedných částeček na druhých, separují se náboje a výsledkem je, že ty krystalky nabité mají záporný náboj a zase kladný náboj mají ty kapky vody, kroupy, které jsou těžší a klesají dolů. Takže výsledkem je, že standardně ten mrak má většinou dole záporný náboj, elektrickou indukcí vlastně indukuje v zemi pod ním zase kladný náboj a vznikne nám vlastně klasické elektrické pole. Je třeba ještě říct, že tohle to je jako většinová situace, většinový případ, ale tím, jak se mraky vlastně přelévají a točí, tak se někdy stane, že naopak k zemi se nasměrují ty kladné náboje, pak je to celé vzhůru nohama a ten většinový případ je klasický blesk, mrak země, ale může taky docházet k tomu sestupnému mraku, to je pro případ, že se ty náboje otočí. Takže bych poprosil další slide. Teď si řekněme, co to vlastně jako je potom ten blesk. Je to vlastně elektrický výboj a je to pohyb elektrického náboje vlastně v prostoru, což není nic jiného než vlastně elektrický proud. Ty náboje jsou tam vlastně veliký, obrovský, jsou to kulomby, desítky kulombů nebo mohou být stovky kulomb a z definice jeden kulomb za sekundu, to je vlastně jeden amper. Tady jsem nakreslil obrázek, kdy jsme si vlastně ten blesk zastavili v jednom okamžiku, když se to mění vlastně po mikrosekundách a tam uprostřed ten žluté kolečko znázorňuje ten náboj a náboj kolem sebe vytváří elektrické pole, které vypadá tak, jak je napsáno vlevo dole, že intenzita pole je náboj lomeno 4π epsilon r na druhou. Čili to tam poznáváme vlastně vzoreček ze střední nebo snad i dokonce ze základní školy, že povrch koule je 1 lomeno 4π r na druhou. Čili jako je to i logický z toho fyzikálního názoru, že ta intenzita pole je konstantní po nějaký kouli. A je jasný, že určitá intenzita pole je potřeba k tomu, aby ten náboj přeskočil a ta daná konkrétní intenzita pole, která způsobí pro ten daný náboj, který tam zrovna je ten přeskok, znamená, že je v ten okamžik schopen přeskočit třeba 10 metrů nebo 50 metrů nebo 100 metrů. Takže ten blesk, jak takhle pokračuje ze zhora dolů, tak v každém okamžiku si vlastně představme, že on jakoby kouká kolem sebe. A když má teda tu energii třeba na těch, teď řeknu 30 metrů, tak kouká kolem sebe a jestli něco vidí, co je 30 metrů daleko, tak tam skočí. Takže prosím další obrázek. To jenom tak v rychlosti nebudu to tady rozebírat, je to odvozený z Maxwellových rovnic, ale spíš koukněte prosím jenom vpravo dole na ty dva vztahy,
kdyby někdo přemýšlel, koukněte ze zdola nahoru, že to poslední je vlastně síla je Q1, Q2, lomeno 4, pi, epsilon, r, druhou, což je klasický Coulombův zákon. To snad zdá každý. A tady je jenom vlastně napsáno, jaký je ten vztah ty intenzity pole z toho Coulombova zákona. Prostě je to ten Coulombův zákon aplikovat na jednotkový náboj, dělíme to jednotkovým nábojem a to je potom ta intenzita náboje, intenzita pole, pardon, jo? Je to v jednotkách Newton na Coulomb, to znamená síla, která působí na jeden jednotkový náboj, anebo volt na metr, což je naprosto identický, což nám udává tu představu, že vlastně jak je asi to silný to pole, protože ty volty, to napětí vlastně v tom pole vlastně působí pak ten přeskok. Takže dál prosím. Další pohled na to je, že ten blesk, co to je, blesk je taky zdroj proudu. Jo. Většinou známe, že to je napětí, jsou všechny generátory, baterky, se zdrojem proudu se setkáváme málo kdy, ale ten blesk se tak chová. Znamená to, že on se prostě rozhodne, že teď tlačí například 100 kA a teď prostě protlačí ze zhora z toho mraku těch 100 kA dolů až k zemi. A co má teda po cestě? Tak skrz to se protlačí. A když teda mám dán vlastně ten proud, ten nemůžu změnit, mám dán odpor, skrz který tlačím, tak tady jsem dal jenom takový příklad, že třeba uvědomit si, že když ten odpor je třeba jen jeden jediný ohm, což je vlastně strašně málo, zanedbatelný, ale když ohmem teče 100 kA, tak na něm máme 100 kV. A to jsou potom ty nebezpečné napětí, které vlastně vznikají, a kdy nám samozřejmě jsou schopní zničit všechno anebo vlastně ohrozit lidské životy. Takže prosím, dál, všimněte si jenom písmenka Z, v tom odporu není to R, a to je tam napsáno proto, že navíc ještě ten blesk není konstantní, stejnosměrný proud, ale vypadá to takhle v čase. Jo, Z, teď by prosil ten druhý slide, to jsem řekl už správně, protože musíme uvažovat o impedanci, protože ten blesk je v čase proměnný, je to impuls. A jak ten impuls jde nahoru a hned dolů, tak má vysokofrekvenční složky. To znamená, že když já naměřím třeba jenom obyčejným voltmetrem na tom hromosvodu, kdybych zde vzal voltmetr a naměřím si od zhora odjímaček zemi, naměřím jeden ohm, tak pro ten blesk v okamžiku té špičky je to víc, je to několik ohmů, takže to napětí, které se tam nainduje v ten, ne nainduje, pardon, v tomhle případě průchodu, musím říct, vytvoří, tak to je ještě daleko větší. Takže jenom jako pozor na to, že to není ani tak jednoduchý, ale že ty napětí jsou opravdu hodně veliký. Takže prosím další obrázek, rychle jenom rychlosti, jsou to prostě takovýhle nějaký tvary. A teď teda už se dostáváme k té ochraně, když jsme si řekli, co to je asi tak blesk. Mluvil jsem tam vlastně o tom, jak ten blesk cestuje tím prostorem a kouká kolem sebe, kam by tak mohl skočit. A potom, když se dostane do nějakého svého cíle, čili zasáhne nějakou budovu nebo strom třeba, nebo blesk asi nemá, to potom ničit nám naše zařízení, ale to dělá asi tak jako vedlejší produkt. Ale prostě, když zasáhne, tak pak se projeví právě ten zdroj proudu a proteče skrz naše zařízení. A proto tu ochranu dělíme vlastně na dvojí. Ta jedna je, že si dáváme pozor nebo snažíme se, aby když se k nám ten blesk přiblíží do té vzdálenosti, že už by na nás skočil, tak mu nastražíme jímače a ty spojíme se zemí, čímž pádem tomu blesku umožníme, že on raději projde skrz naše jímače a tu cestu jímu nastavenou do země, než aby prošel třeba typický případ dům bez hromosvodu, velmi rád projde komínem, protože tam je ta stěna zevnitř po těch letech pokrytá vrstvou uhlí, tedy uhlíku. Uhlík je vlastně vodivá nebo polovodivá vrstva. A takže tímto způsobem zachráníme tu stavbu, že ji nezničíme, nepodbálíme. Ale protože jsou to veliké proudy samozřejmě a časově proměnné proudy, jak byly ty impulzy, tak časově proměnný proud samozřejmě je schopen indukovat další časově proměnný proud na blízku. Takže i když ochráníme tu naši anténu, to naše zařízení, tak stejně se tam naindukují nějaké proudy nebezpečné a nebezpečná napětí na těch impedancích. A to, jak se snažíme to zařízení chránit, tomu říkáme vnitřní ochrana.
Takže to rozdíl mezi vnější a vnitřní. Teď bych poprosil další slide, folii. Tady je zase vlastně v obdobný obrázek, jak ten blesk se blíží někam a teď jako přemýšlí, tam jako zasáhne a kouká kolem sebe, tady je to jasně vidět. Ještě proti němu jdou vstřícné výboje, ale prosadí se samozřejmě ten kratší, takže v tomhle případě jsme měli štěstí, zasáhl ten strom na tomto obrázku, nikoli tu budovu. Takže poprosím dál a teď jsem tady nakreslil takový případ, teď už máme ten stožár s těma anténama, krásný příhradový stožár, vidíte na něm několik antén. A teď škoda, že je to online, protože abych se vás teď zeptal, tam nahoře v Prahu vidíme blesk, už ta červená šipečka, takhle se blíží. A teď je otázka, trefí on ten hromosvod, který je na špičce tohoto stožáru, tam úplně nahoře ta černá čárka, to je jímač. Ten jímač je izolovanou tyčí připevněn k tomu stožáru a sveden je dolů vysokonapěťovým kabelem, k tomu se ještě dostaneme, proč vysoko, jak ty kabely vypadají. Je to prostě proto, že pakliže je veden vysokonapěťovým kabelem, tak z něj on pak už nevyskočí ven na ty antény. Takže použiju-li tento vysokonapěťový kabel, můžu jít vnitřkem stožáru a už nic neohrozím, protože on má tu izolační pevnost jako například půl metru vzduchu, metr vzduchu nebo tak nějak. No, takže nahoře je blesk a teď trefí nebo netrefí. No, na to není jednoduchá odpověď. Je to totiž dáno tím, jaký proud tam zrovna teče. A je to teď jako až skoro absurdní, protože je-li ten blesk opravdu veliký, jdou tam třeba ty desítky těch kiloampér, tak on opravdu skáče co nejdál a vidí tady tu špičku a všechno bude v pohodě. Ale já jsem tady schválně teď vzal takový slabší blesk a prosím další folii. Teď například jen půl kiloampér, aby to byl takový krásný příklad. A snažil jsem se tady jako nakreslit, že on v každém tom okamžiku, jak jde dolů každou mikrosekundu, vždycky jde, popojede, koukne, mám něco okolo sebe, nemám, popojedu, mám něco okolo sebe, nemám. A vidíte, že on je schopen jít podél té svislé stavby vlastně dolů. A nic nedělá. A on si jde do té země a myslí si, že se trefí zemi, protože k ní je přetahován. A tam úplně dole, těsně nad zemí, máme vytrčenou malinko víc jednu anténu. Je to takový školní případ, že jo? Satelit je tam vytrčen s tím konvertorem a teď najednou bude nějakých těch 6 metrů daleko, což ten půl kiloamperový blesk je schopen skočit. A hop, skočí bokem a nedojde do země, dojde přes stožár, zase tam všechno zničí. Tak to je takový ukázkový případ, prosím další folie, tam jsem nakreslil jak z toho ven, no jediná možnost je vlastně tohleto, použít nahoře tu ochranu takhle vícesměrovou a pokud se třeba kouknete někdy daleko hledem na televizní vysílače nebo na radary, ty radomy, kterými jsou pokrytý, tak tam opravdu jsou takhle na všechny strany vytrčený ty jímače, aby ten blesk přitáhli. Je to teda školský příklad jako slabšího blesku. Jo? Je až absurdní, že jakoby je náročnější ochrana před slabším bleskem než před silným. Je potřeba si toto uvědomit. Když je to obrovský blesk, teče 100 kiloampér, on skočí velmi daleko a na celé budově nebo stavě mi vlastně stačí jeden jímač a mám vyhráno. Ale to mi nepomůže, že jo? Že blesky jsou slabší a silnější a potřebuji ochranu před všema. A je samozřejmě přirozené, že když mám ochranu před tím slabým bleskem a mám dostatečně dimenzované ty vodiče dolů, který ten bleskový proud vedou, tak samozřejmě on mě ochrání i před tím silnějším. Poprosím další slide. Tady je potom, jak to vypadá v praxi s trošku silnějším bleskem. Tady mám domeček, jednu konkrétní vlastně stavbu, co jsem dělal. Tady mám kouli o průměru 30 metrů, která odpovídá 5 kiloamperovému blesku. A my, když si to takhle projektujeme, tak to je nejlepší v CADu si to takhle nakreslit a takhle tu kouli si potom jako válet. A vidíme, že tak jako vpravo, takovouhle, to je pozice toho blesku trošku, co je vpravo, je opřen o zem, když by šel smysle, tak se dotkne země. Po těch 30 metrech pak kouká na všechny strany a tam vlevo, trošku šikmo vlevo, vidí jeden z těch jímačů. Takže to je, od toho jímače doprava je ta budova ochráněná, uprostřed mezi těmi jímači to zase by takovouhle vlastně jakoby na nich ležela.
a tam vlevo vidíme, že opřená o levý výjímač a zase dolů. Takhle si takoby koulíme a zkoušíme, proto se tomu říká v normě valivá koule. Teď poprosím další obrázek, já jsem to nazoomoval. Tady vidíme to též už zblízka, tady jako vidíme, že ty koule vlastně už mají opravdu veliký poloměry, že jsme se rozhodli tedy, že budeme riskovat ty blesky pod těch 30 metrů v tomto případě. Důležité je, že na těch stožárech vidíte vlastně krásnou oblast, kam můžeme dát antény. Jo, a nic se jim neděje. A to jsme teda teď u té ochrany antén. Takhle by měla být každá anténa vlastně v principu ochráněná, že bude v ochranné zóně toho hromosvodu a pak musíme se soustředit už jenom na tu vnitřní anténu, na tu ochranu před indukovanými proudy, ale směrem ven to jako proti tomu vnějšímu blesku přímý zásah teda vlastně nedostane. Tohle ta anténa, která bude tady kdekoliv v této poloze pod tím hromosvodem. Jinak musí se to udělat tak, že ten stožár, který je trošku jako zelený, je tam vidět. Ty oba stožáry jsou samozřejmě to je prostě nějaká trubka vodivá a ten výjímač, co je nad tím znázorně tenčí, tak ten musí být udělat tak, že když se nám vymne televizor a se zmizí nám obraz, musíme zmáčknout nějaký tlačítko. Sledující, jo, ale já pak neuvidím prezentaci, tady mám tady ještě papírový tahák, ale který úplně tak není identický s tou televizí, tak poprosíme. No, výborně, takže další timer běží zase od začátku. Takže ten hýmač musí být na izolační tyči. To se prodává, máme to tady vlastně ve banku i v nabídce, takže máte vlastně ten hýmač s laminátovou tyčí, která umožní, že ten blesk s tý tyče mi, s toho hýmače mi neskočí na ten můj stožár, že to bych si všechno pokazil. Teď bych poprosil ještě další dva, tři, to půjdem rychle, jenom druhý. Tady je tak, jak si tu kouli můžeme válet po těch objektech. Prosím další slide, že další. Tady je takový, je o jeden zpátky, tohle byl krásný obrázek dva hýmače a mezi tím nějaký zařízení na střeše. A my si můžeme takhle vlastně ochránit celou technologii, kterou budeme mít na té střeše, když dáme takhle jímače okolo. A to je častý případ, že potřebujeme na těch střechách ty technologie mít k těm anténám. Takže teď dál. A nakonec vznikne a vyprojektuje se jakási taková plocha, kterou vidíte ze samých kulových ploch, a pod tím vše je chráněno. Teď bych se chtěl zmínit na dalším slajdu ještě o té metodě vrcholového úhlu, protože to se v normách vyskytuje. Já to nemám rád teda moc, protože to je vlastně stará norma, taková intuitivní, že se řeklo, tak když mám něco vysokého, tak mě to ochrání nějakým takovým jakoby kuželu. No ale to nepředpokladalo, nerespektuje ten základní přírodní zákon, že vlastně intenzita pole klesá se čtvrtcem vzdálenosti, čili že je to na povrchu koule. Ale vidíme tady, že při nějakém úhlu těch středních úhlech, středních výškách, to jako fungovalo. Ale když tady nakreslíme třeba tu, když by ta výška byla hodně vysoká versus poloměr té koule, čili kam je přeskočit, tak máme přesně ten příklad, co jsem tam kreslil, ten příhradový stožár, jak ten blesk vlastně uhodil mi do té antény, takhle až když byl svisle dole až z boku. Takže tohle jako taky to jde, norma to připouští, ale je to jako, no tak, když to někdo takhle udělá, tak splní normu, ale myslím si, že není úplně tak v souladu s fyzikálními zákony a bude více ohrožen. Takže poprosím dál. Teď se dostaneme vlastně k té ochraně a jde, tady máme nějak rozhozený formátování, já nemám, ale tady jsou jenom příklady těch koulí a je to opsaný s normy. Samozřejmě vzniká ten dotaz, jak velká ta koule, tak souvisí to s velikostí samozřejmě toho blesku, který chceme ochránit, tak v té první řádce je 20 metrů, odpovídá 3 kiloampérům, pak je 30 metrů, odpovídá 5 kiloampérům, pak to blbě vidíte, je tam 45 metrů, odpovídá 100 kiloampér a 60-metrová koule podle mě odpovídá 200 kiloampér, je tam nějak napsáno špatně 100 kiloampér. A je to tak, že ta jednička třída jedna, to by měly být nemocnice nebo objekty s nebezpečím výbuchu a tak dále, to klesá.
To je jako norma, ale samozřejmě my si to můžeme všichni ochránit líbalým, chceme, jak chceme, takže třeba tu 30-metrovou kouli při tom návrhu bych doporučoval. A teď jdeme dál na tu ochranu, jak se teda konkrétně provádí, prosím, další obrázek. Tady už je klasicky, jak to postavit vlastně na střeše, ta vnější ochrana, klasicky oddálený hromosvod. Teď je úplně jedno, jestli tam máme mikrovlny, jestli máme televizní antény nebo satelitní, to je samozřejmě tomu proudu bleskovýmu jedno, jestli bude ničit anténu od Rakomu nebo tady televizní anténu, jak je tu nakreslená. Ale důležité je, tato konstrukce je vidět dneska mnohokrát na střechách. V principu je to tak, že je vlastně ten jímáč na dvou výložných laminátových tyčích, ty bývají třeba 3/4 metru a musí to být dostatečně vysoké. Dostatečně vysoké, ta otázka, jak vysoké, no to si nakreslíme přes tu kouli. Velmi často se setkáváme právě na střechách s tou chybou, že to je třeba stejně vysoký, jak ta anténa a to je vlastně špatně. Jo? To bude chránit jako na blesk, který bude trochu jako zprava, ale z té druhé strany nepůjde. Jo? Pak, jestli jste blízko obrazovky, ten pravý obrázek, nebo já nevím, jak to vidíte, ale to jsem jel jednou takhle do Holic na setkání radioamatérů a říkal jsem si, tohle si musím vyfotit. A nějaký místní operátor vlastně vytvořil tento oddálený hromosvod, ale krásně ve vysokém provedení. A vidíte, jak on má ten svodič, ten svod dolů a má ho na těch distančních tycích po hodně, hodně vysoký vzdálenosti. No. Já jsem si tohle teda nerýsoval, nevím, ale myslím si, že jak na to koukám intuitivně, tak nahoře by ho měl mít buď trochu vyšší, anebo by měl udělat vlevo ještě druhej. Jo. Já vím, proč tohle udělal, protože chtěl ušetřit za ten vysokonapětí vodič, s kterým to měl udělat správně, který stojí něco jako 1000 korun metr a víc, jo, podle toho, na jaký napětí jsou dělaný. Tak ale je to typický příklad, takhle se to dělá. A jenom pozor, velmi často se setkáváme s tím, že je vzorně udělaný tenhle ten systém, to se koukejte spíš na ten obrázek vlevo, a pak přijde někdo a teď si říká, a teď si tam dám anténu Wi-Fi, připojím se tady na místní operátor, a tady mám krásný místečko vpravo od toho stožáru. A dám jí mezi ten jímáč a mezi stožár. No naprosto špatně, protože ta přeskoková vzdálenost, která tam fungovala třeba v dílce 1 metru, tím vytrčením ty antény do toho prostoru, se mi najednou ztrátí na 0,5 metru a už mi tam ten blesk skočí a zničí mi nejen to, co jsem tam nově namontoval, ale ještě všechno, co jsem tam měl předtím. Takže prosím dál, teď jak se počítají nebo zjišťují ty vzdálenosti, to by bylo taky samozřejmě na dlouhou přednášku, ale princip je takový, že ten blesk, když zasáhne teda ten jímač, tady to máme zase nějaký příklad, domeček nahoře jímač, o hodně vyšší než ta anténa, co tam je, ten anténní stožár, takže ten blesk trefí ten jímač a pak je sveden do země. Je sveden do země dokonce dvěma cestama, jedna vpravo, jedna vlevo. To je určitě vždycky lepší. A pro ten blesk, jak jsme si říkali, jak tečou tak obrovské proudy, tak i ty malé odpory, v úvozovkách správně máme říkat impedance, jsou poměrně veliké nebo vytvoří poměrně veliká napětí. Takže tohle je vpravo náhradní schéma nakreslený tohohle zařízení, nahoře je vlastně zdroj proudu, ten blesk, ten do toho tlačí třeba 10 kA, nebo podle toho, jaký máme zrovna štěstí. A teď je vidět, že vlastně ten jímač sám o sobě je vlastně jakoby jeden odpor, pak se to rozbočuje na dva odpory, doprava, doleva a dolů. A na všech těch částech se mi vytváří nějaké napětí, když tam tečou ty proudy. Jak to máme takhle rozdělený doprava, tak naštěstí jsem ten proud rozdělil na dvě větve a tím pádem mám půl proudu vpravo, půl vlevo a i ty napětí jsou poloviční. Takže tohle je vždycky žádoucí to spíš rozdělit. Ale máme tady určitá napětí na těch úsecích a ta napětí vlastně znamenají zase, jak daleko je ten blesk schopen opět vyskočit z toho hromosvodu, když teče. A to napětí, když postavíme velikost ostatního zařízení tak daleko, aby byla větší, než ta, kam přeskočí, tak říkáme, že ho máme v bezpečné vzdálenosti. Tomu se říká bezpečná vzdálenost, jsou na to celý softwary, které to počítají.
ale tak orientačně vychází tam, když se to udělá dobře, tak vychází půl metru nebo do metru. Jo. Když je to blbě, tak vychází, třeba vám vyjde několik metrů, ale to se prakticky nedá postavit. Cílem je prostě ty antény umístit na ty stožáry tak, aby byly vlastně v bezpečné vzdálenosti od hromosvodu a v jeho ochranné zóně. Jo. Což tady máme takhle právě jako teď nějak nakreslené, takhle to je. Vlevo je naznačený, že vlastně to je obyčejný obvod, který se vyřeší obyčejným ohmovým zákonem, případně tedy správně bych tam to počítal s impedancí a přechodový Miami a Kirchhoffovy zákony, že prostě suma proudu v uzlu je nula a suma napětí ve smyčce je nulová, a tím se dá tohleto vlastně vyřešit. A tomto principu fungují ty softwary. Je třeba Densupport placený, ale jsou i vlastně free software, na kterých si můžu napočítat, když si tam jako nějak nakreslím ty body, kolik je ta bezpečná vzdálenost a jak to teda můžu montovat nebo musím montovat. Teď je důležitý si uvědomit, nebo je dobrý vědět, že vlastně ta bezpečná vzdálenost tam nahoře u těch anten je největší. A jak se blížím k zemi a jsem jako čím dál níž a níž, tak ta bezpečná vzdálenost se zmenšuje, neboli bezpečná vzdálenost rovná se schopnost blesku skočit. Protože když je už u země, tam je uzemněnej, tam je to napětí vůči zemi nulový a směrem nahoru je větší a větší a větší. Čili ta přeskoková vzdálenost je nahoře největší a jak jdu dolejc a dolejc, je menší a menší a menší. To se snaží další obrázek naznačit, bych poprosil další obrázek. Tady je jenom takový graf, příklad domeček, hromosvod a je tam nakresleno to SOS, co značí tu bezpečnou vzdálenost, že tam nahoře je největší a pak je menší a menší a menší. A nebezpečí jenom je to na příkladu radiátoru, že tam je nějaký uzemněný radiátor, je pod střechou v podkroví a člověk si, uživatel si myslí, že je v bezpečí, no není v bezpečí, protože tam přeskočí. Jo, když se to takhle jako udělá, to se musí taky pamatovat. A samozřejmě prostě není v té bezpečné vzdálenosti a to je jedno, jestli je to radiátor nebo anténa. Jo, mnohdy teda můžete se mě teď všichni ptát, vždyť se antény uzemňují, mají se připojit na hromosvod. No ano, to je řešení pro případ, že nemám oddálený hromosvod nebo izolovaný, že to nedokážu oddálit, pak alespoň ji spojím s tím hromosvodem, ale v tom případě, co se stane v případě zásahu? V případě zásahu ten hlavní bleskový proud opravdu jde do země tím hromosvodem, ale úplně zaručeně, velká část jde vlastně tím anténním svodem nebo Ethernetem, co je tam připojení, dolů do budovy na moje zařízení. Takže to je opravdu absolutní nouzovka, norma to připouští, ale jako to bych jako velmi nerad a když děláme antény nebo je montujete, tak myslím, že by bylo dobrý vlastně tam tomu zákazníkovi napsat to upozornění, protože jsme anténáři, nejsme hromosvodáři, ale říct jako na domě není odpovídající hromosvod, upozorňujeme, abyste měli aspoň podepsaný, že jste to tomu zákazníkovi řekli. Jo? A nějak třeba pomoct zprostředkovat s tím postavením lepšího hromosvodu. Tak bych poprosil dál, teď bychom se měli dostat už k tomu v ochraně těch antén, a vnitřní ochraně. Tady mám podobný obrázek, nebo tohle vzniklo jen dalším vývojem toho obrázku po pár slajdů předtím. Tady jsem nakreslil ten bod 3, tam je přesně ta malá parabolka postavená mezi ten stožár anténní, který je krásně ochráněn, a mezi ten jímač. Jo, že to je škrtlý červeně, to je, bohužel to vidíme na střechách, je to častá chyba, je to fakt strašný, protože tam si někdo dal práci. Ty hromosvodáře musíme pochválit, udělali to dobře. Jo, při stavbě tam byla postavená stožár, tam byl nějaký antény, tam byly, oni to správně oddálili. Ta křivka jedna, to je ta koule, tu tam vidíte, tečkovaně naznačená, všecko je jakoby super, ale pak tam někdo přijde a celý to takhle zkazí a v případě, že ten blesk zasáhne ten jímač číslo 2 označený, tak to prostě přeskočí na ten celý antenní systém a všechna snaha byla marná, tak to nebudeme dělat, je to škrtlý, to je jenom jako odstračující příklad a na tomto obrázku už se zabýváme dál tou vnitřní ochranou. Že pak, když ty antény máme v těch ochranných zónách, tak je máme ochráněny. No, hurá. Ale teď samozřejmě musíme to ochránit nějak vůči těm
indukovaným proudům. Takže proto by bylo dobré na ty svody, když to chci udělat jeho dobře, tak dát bleskulistku a to jí dát, dává se do místa, kde vlastně kabel vstupuje do chráněné části budovy. Takže to jsou tam ty červený s bleskama nakreslený. A když bychom chtěli být ještě teda jo vzorný, tak dáme druhou těsně před zařízení. Oni ty bleskovisky nebo ochrany před bleskem se dělí ještě na hrubé a jemné. Na to bych taky mohl dlouho povídat, ale prostě jsou ty, které chrání před velkými napětími a tomu ale projde zase menší napětí. A tomu se říká svodič bleskových proudů a ta jemná, která chrání potom už jemně, tomu se říká svodič přepětí. Ta je tam značená žlutě. Takže úplně správně, jako v praxi se to moc asi nevyskytne, ale úplně správně by měly být takhle dvě, jedna nahoře, jedna dole a budete to být naprosto 100%. No, protože tam nahoře je ta anténa, ten radiový spoj, ale ten mívá nějakou vnitřní jednotku a tu chceme taky ochránit. Potom nesmíme zapomenout na to, že to přepětí a ta špička může klidně přijít ze zdola taky po napájení 230 V po energii příchozí. Takže tam by správně, tam má být taky ochrana stejná. Takže poprosím dál. Další slide. A tady máme, tady jsme se vrátili, teď by měla být vnější ochrana s tím vysokonapěťovým kabelem. Tohle je úplně ukázková, krásná instalace. Takhle by se to mělo dělat, no ale chápu, že když děláme ty spoje, taky když se to zákazník zaplatí. No. Třeba si to někdy i zaplatí po jednom, po prvním zásahu. Jsou pak ty zákazníci taky, víme, když to jednou vyhoří, tak jsou pak už vstřícnější té ochraně. Je to s použitím toho vysokonapěťového kabelu, čili vidíme zase na fotce uprostřed stožár, nahoře je vnímáč, vpravo vlevo červeně naznačený vlastně ty koule, které naznačují tu oblast, že ten blesk kam by jako bylo ochoten skočit a vidíme, že ty antény jsou krásně v té ochranné zvoně. A nemusíme přemýšlet nad bezpečnou vzdáleností, protože máme ten vysokonapěťový vodič a izolační schopnost toho vysokonapěťového vodiče je něco jako řádově 10x aspoň vyšší než izolační schopnost vzduchu. Možná i víc, protože za bouřky je ten vzduch mokrý a má daleko horší vlastnosti z hlediska přeskoku, jako má menší izolační pevnost přirozeně, vlhký vzduch za bouřky, za mlhy, než suchý vzduch. A ten kabel samozřejmě ten navlhne, takže ten má tu izolační schopnost vždycky takovou a tím pádem ho můžu vést středem toho stožáru. Takže tohle je naprosto ukázková instalace a je to jenom o tom, že buď ho oddálím a vedu to na těch distančních spirách, což je levné řešení, a musím teda dbát na to, že teda do toho směru nemůžu žádnou anténu zase namontovat. Teď mi to může z hlediska geometrického, že někam potřebuju mířit, dost jakoby překážet. A nebo tohle to je teda exkluzivní. Tyhle kabely teda taky jsou u nás v nabídce a dělají se v různých provedeních, jak to chcete silný, jako jaké vzdálenosti tím chcete nahradit. Takže poprosím další obrázek. Tady máme ty kabely už. To jsou příklady třech kabelů, vlastně ten takzvaný light, ten nejlevnější, ten tuším, že začíná právě na tisícovce za metr a pak long a power. A máme tady napsáno ty parametry, že odpovídá, ten nejlevnější odpovídá 0,45 metrů vzduchu, ten prostřední 0,75 a ten vpravo téměř metru vzduchu. Jo, a samozřejmě jsou tam potom ještě jejich plochy, těch vnitřních vodičů, čili čím tlustší, tak jednak on umí odolat většímu skoku, většímu napětí, ale také samozřejmě svede větší proudy, je to měď, čili je takový dobrý vodič. Chtěl jsem říct, že ještě co je, vy jste řekli, tak co to je, tak to je prostě vodič s nějakým polyetylénem. No, to vemu každý vysokonapěťový vodič, který tady tahá třeba distributor Pre v Praze z zemi, má tyhle kabely
rozpářu a budu to mít levnější než za tisícovku za metr. Tak není tomu tak, protože tady, kdyby vzal ten obyčejný kabel a natáhl ho, tak se mi zaručeně stane, že bude po povrchu tohohle kabelu bude druhý výboj. Co to bude chovat jako axiální vodič a zážit bude pršet, bude tam vlhko, tak tam bude druhý výboj. A kumště je právě to vyrobit tak, aby zhášel ten povrchový výboj. A tomu se teda po všech výzkumech se to dosáhlo tak, že se ta vrstva dělá polovodivá, mají na to patent, no a to vede k té vysoké ceně. Takže poprosím dál, tady mám vlastně obdobný obrázek, jako byl před pár foliema zpátky, a teď je to vlastně úplně totéž, ale je to z izolovaný, takzvaný izolovaný hromosvod. Když je ten vodič dolů na těch distančních spirách, říká jsem oddálený, když vede vnitřkem, nebo je přímo přivázaný k tomu stožáru, ten vysokonapěťový vodič, tak je to izolovaný. Tady vlastně z tom obrázku je hlavně vyjádřeno pro ty anténáře, že je vlastně výhoda, že teď mohu ty antény tam montovat na všechny směry, nemám vůbec žádný problém, nic nemám odstíněného, nedeformuje mi to vyzařovací diagramy antén a neomezuje mě to v tom jako stavět to do nějakého směru. Jinak ta ochrana dál je vlastně stejná jako u toho izolovaného, jako u toho oddáleného, zase ty bleskojistky, ta hrubá ochrana, jemná ochrana, a taky samozřejmě i ze spoda. Nesmím zapomenout, abych to zařízení ochránil i ze spoda. Ještě si všimněte, že ten izolovaný vodič, ten je tam trojkou označen a izolovaný vysokonapěťový HVI, znamená to High Voltage Isolation, že vede v tomhle případě v nízké budově. To je naprosto v pořádku. Výrobce teda tvrdí, že dokonce při zásahu blesku se toho může držet člověk a nic se nestane, ale zatím jsem neslyšel zase o dobrovolníkovi, který by to zkoušel, takže je teorie. Tak dál bych poprosil, teď se budeme věnovat už té vnitřní ochraně. Princip té vnitřní ochraně trochu podrobnějc. Tady prostě prochází už nějaký vodič, tady je to jako vodič, jestli je to Ethernet, koaxiální kabel, to je úplně jedno. Je to prostě stále stejný princip a musím tam dát takovou součástku, která mi vyšší napětí než dovolené, prostě nějak svede na zem. A tady v tom obrázku mám ten vodič nahoře, vede první je bleskojistka plynová, pak je tam odpor, který znázorňuje tu impedanci toho vedení a pak mám druhou ochranu, která se skládá z bleskojistky a ty TVS diody. Tu tam za chvilku budu mít nakreslenou její voltamperovou charakteristiku. Dole máme obdobný s koaxiálním vodičem, to samý. Poprosím dál. Teď si rozebereme ještě ty součástky, které se na to používají. To je vlastně nejmodernější součástka Transient Voltage Suppressor. No, jsem to nějak přeložil jako krátkodobý potlačovač napětí. V podstatě to není nic jiného než dvě zenerové diody proti sobě. No, funguje to, vidíte, na voltamperové charakteristice. Prostě napětí je nějaký a ona nevede prout a od nějakého napětí třeba 50 voltů, třeba 100 voltů, třeba 10 voltů, to je prostě tak, jak si ji koupím. Tak jako kupuju zenerové diody na to a to napětí, tak si ty TVS taky koupím. Dělá výrobce, že ho z geometrických rozměrů, z vlastností toho polovodiče, tak pak prostě prudce začne vést. Výhoda je obrovská rychlost reakce, ty polovodiče, všeobecně to je vlastnost polovodiče, že reaguje za stovky mikrosekund a spínací napětí, jak je tam napsáno, od voltu do kilovoltu, prostě to si můžu vzpomenout, co chci, mi ty výrobci dodají podle toho, jestli chci jemný nebo hrubý, hrubou ochranu. Takže dál poprosím k další součástce. Další součástka je varistor, ta se už používá dlouho, což je nic jiného, než je to materiál kysličník zinku, má velmi podobnou voltamerovou charakteristiku jako ta dioda, vydrží vyšší napětí, ale je pomalejší, nejsou to ty mikrosekundy, že není to polovodič, takže samozřejmě v té ochraně je potřeba reagovat rychle, když chci ochránit tam ty transistory, co jsou vlastně ve vstupních obvodech a stárnou, takže tyhle ty varistory po nějaký době přestanou fungovat, měly by se vyměnit. A další součástku mám, poprosím, další folii. To je vlastně jiskřiště, což je princip jiskřiště, to je to nejstarší, co bylo v hromosvodech, prostě ten vodič přivedený
k druhému vodiči přiblížený, ale to mělo nedefinované vlastnosti. Takže se pak přišlo na to, že když se jiskřišce, udělá se to malé, dá se to do nějaké kapsle, do nějakého definovaného plynového prostředí, tak to začne mít potom nějaké vlastnosti už definované a reprodukované. A tak se používají tyhle ty bleskojistky s tou plynovou náplní. Nevýhoda vlastně tyhle bleskojistky je jedině, že vlastně se zapálí oblouk v principu a aby se zhasnul ten oblouk, tak musí to napětí klesnout jako níž. U toho varistoru a diody, když se to zapne třeba plásnu při 100 voltech, tak se to zase při 100 voltech vypne. Jo? Ale tady, když se to zapne třeba plásnu při 100 voltech, tak to musí klesnout na 50 voltů. Je tam prostě hystereze. To je nevýhoda bleskojistky. A poslední součástka, kterou můžeme na to využít v určitých specializovaných případech na ochranu antén, ale je to naprosto vlastně dokonalá věc a působí, ale bohužel jen na jednom kmitočtu. Pakliže to bych si dovedl třeba představit u těch pasivních retranslací, jak se tady o tom mluvilo, je to naprosto pasivní taky součástka. Je to nic jiného než vedení délky lambda čtvrt, takhle kmitočtu z rychlosti světla nebo rychlosti šíření signálu v tom materiálu, co tam je, když je tam polyetylen, tak je to pomalejší, se vypočte čtvrtka vlnové dílky a když to je obyčejná vysokofrekvenční vlastnost každého vedení, vysokofrekvenčního, když ho zkratuju, tak za čtvrtku vlnové dílky to vedení o tom zkratu nic neví. Tam nemáme krásně nakreslenou tu sinusoidu, si můžeme představit, to je napětí, to napětí je nulový v místě toho zkratu, no to je jasný, když něco zkratuju, tak tam zmizí napětí, jedno zkratuju zásuvku, vyletějí pojistky a právě tím, že tam to je napětí k nule, ale tím, že tady mám vysoký kmitočet, tak mám poměrně krátkou vlnovou délku a v nějaké vzdálenosti rozumí třeba 4 metru nebo třeba 10 cm podle toho, jaká je to vlnová dílka, mám to maximum, ten uzel, teda kmitnu napětí, uzel je ten zkrát, a v tom místě můžu vlastně tohleto vedení připojit na průvozí vedení, koaxiální, a tím pádem, když mám teda koaxiální anténu a koaxiální vodič od antény, dám na to tuhletu součástku, tak to úplně exkluzivně zkratuje všechno, co není ta naše konkrétní vlnová dílka, plus minus samozřejmě je tam tolerance, takže to tam jako plus minus trošku širokopásmový je, ale výhoda je to nesmírně rychlý, bezúdržbový, nestárne to, ale samozřejmě je to jen na jeden kmitočet. Používá se to třeba u vysílačů. Tak dál bych poprosil. Teď už vlastně z těchto stavebních kamenů, o kterých jsem řekl, to vlastně pak postaví už bloky, které se pak prakticky používají. Tohle taky můžete ve vanku si objednat, to je podle mě naprosto ideální součástka, kterou používám strašně rád. Je to den patch. Vidíte, že to je prostě, má to dva RE 45 konektory vepředu vzadu, což je prostě těch 8 vodičů uvnitř. Těch 8 vodičů je pospojovaných tak šikovně vzájemně mezi sebou a k zemi. Jednak těma TVS diodama a jednak těma bleskojistkama TVS diody kvůli rychlosti reakci a ty plynové bleskojistky jsou tam potom kvůli těm vyšším proudům ještě. A dokonale to vlastně ochrání to vedení ethernetový. Můžete skrz to pustit napájení po ethernetu úplně krásně, protože to napájení samozřejmě nemá, ty napájení má třeba 48 voltů maximálně, takže ty samozřejmě na to nereagují, to je na to stavěný. Samozřejmě venku máte anténu, nějakou malou mikrovlnu, v ní samozřejmě je elektronika, to víme. Anténa by měla být ochráněná tím, že bude v té ochranné zóně toho hromosvodu. Dál se může něco indukovat, ale tohleto zařízení mi krásně právě ochrání všechny následný. Jestli něco takového zabudoval výrobce té mikrovlny do té vnější jednotky, to můžeme jenom spekulovat, asi moc se to neuvádí, měl by tam něco takového mít, protože jinak my jako zákazník, když koupíme mikrovlnu hotovou se zabudovanou vnější jednotkou, tak tam nemůžeme do toho sahat. No, ale aspoň si takhle ochráníme všechno, co máme zatím, ty routery, ty switche a tak dále.
Teď bych poprosil další obrázek, tam je tato součástka z přívody. Dá se to i koupit, že tam jsou přímo už udělané vývody, nebo si je tam cvaknem. Ale tohle je hlavně kvůli tomu, že tady vlevo vidíme nakreslený obrázek, jak se to dělat taky nesmí. Na to musíme pamatovat, že chráněná a nechráněná část musí být vždycky daleko od sebe. Jo? Takže tak, jak je to tam teď nakreslený, že to někdo jako přived k této součástce, jako někam přivázal nějaký tyči, tam to namontoval, tak to vede ze zpátky, aby vedl dolů do místností, tak tohle ne, protože tam by samozřejmě mi přeskočilo to napětí, naindukovalo se, takže tak, jak je to vpravo se zeleným háčkem, příchod z jedné strany, odchod pryč, někam jinam do chráněné oblasti. Takže prosím dál. Teď jenom tady zmíním krátce, že jak jsem říkal, že samozřejmě musíme u těch zařízení dbát i na to, abychom chránili těch 230 V ze zdola, protože když se to celé zařízení krásně ochráníme ze zhora, tak pak přijde bouřka a zničí nám to po 230. Takže to jsou prostě jenom ukázky, že existují na 230 V. Tady vlevo do zásuvky našroubovatelná malá krabička. To se dělá v X provedeních. Je to na žluto-zeleným ochranným vodiči, je to na nuláku na fázi. A uvnitř jsou zase jenom tyhle ty součástky, které jsme si předtím ukazovali. Vpravo je obrázek, to je spíš pak pro to, my se s tím asi nesetkáme jako slabobroudaři, anténáři, ale tohle měl udělat silnou broudař a měl takhle ochránit tu budovu a když to dělají podle normy, tak teď nově na vstupu je to ochráněný. To je ta hrubá ochrana a my si dáme ještě do zásuvky tohle ten čtvereček a jsme na tom dobře. No a nebo koupíme kombinovanou a prosím další obrázek. Tohle existuje taky v mnoha provedeních, tady zase řešení od firmy DEN, s kterou spolupracujeme, kterou máme v nabídce. Vidíte, že to je v podstatě v dolní části toho schématu zapojení. Vidíte, že je ten DEN patch, co jsme měli před několika obrázkama zpátky. A v jedné krabice je s ním prostě ochrana toho těch 230 V. Je to všechno postupovaný. Výhoda je, že vlastně jak máme ten ochranný P vodič, tak se to využilo i pro ten Ethernet, je to všechno v jedné krabici, takže krásný řešení. A tím pádem jsme stejně přetáhli, takže já myslím další obrázek, že už vám děkuji za pozornost jedině. A se snažil hodně rychle to zlít. Jedině nevím, jestli jsou dotazy, nebo... Dotazy jsou. Jdeme. Tak jdeme na... Jdeme na ně, prosím. Jinak perfektní prezentace, děkuju za ní. Takže já si tady najdu první dotaz. Jaké vysoko na peťové káble doporučujete, když jich taháme na tom stožáru vnútornom k tyči? A je teda ten kabel umístit do vnútra stožára či vonkajšom? Děkuji. Tak je úplně jedno, jestli ho dám dovnitř nebo ven, to je ten vysokonapěťový kabel má právě tu vlastnost, že je mu to jedno, že on na povrchu už pak nemá napětí proti zemi, takže to je, jak se mi to víc hodí, jo? Jestli je ochrana třeba před povětrnostníma vlivama, můžu přemýšlet nebo tak.